Tak. Informace k tomu přítahu předklonu. Ty nemáš činku. Máš. OK. Dívej. Vezmeš si činku klasicky takhle, jak když dáš ten mrtvej tah. Takže si vlastně zvedneš přes ten mrtvej tah nahoru. Půjdeš do předklonu tak, abys tě nebole záda, aby se stále kontrolovala. A když tam ty kotouče, pojď třeba z toho poloze a půjdeš jenom takhle. Tak je to jenom takový tupej pohyb, nic složitýho. Úplně takhle snadný. Můžeš to jít takhle nad matem. Případně to můžeš jít pod matem. Jo, je to úplně na tobě. Vyzkoušíš, je to cvik na záda. Ty lokty tlačí víc takhle jako u těla. A snaž se procítit tady ten hlaty si musí záda. Jo, je to stejně, když jdeme vlastně zhyby takhle na ty záda, ale je to jakoby jiný půl. Jak jdeme vertical půl, tak horizontal půl. Takže zkus to správnou osou, je to 20. Uvidíme, jestli to zvedneš. Na mrtvej tak to zvedneš určitě. Když si s tím uděláš přítah, je věc druhá. To zjistíme po sléze. Jak přijde sléza, tak to zjistíme. Tak jo, přesně tak. Trošku si víc předkloň. Víc do předklonu, to je ono. Paráda. Super. Trošku ještě můžeš víc klidně. Jo, přesně tak. Přesně tak. Natočíme mikinu a všechno. Jaký to přijde, v pohodě? A závaží mi tam nedávě. No, určitě přidáme. No, to tam nedávě, protože tam utáhnu. Utáhneš. Špatně se nechci bude cvičit. Já vím, že tohle je jako cvik na procítění, takže v tom máš jako pravdu, ale jenom si to zkusíš. Takže já bych tam naložil, taky tam nedal žádnou velkou váhu, jel bych to na procítění a hodil bych tam desky pro sebe. A to by pak dáme na ty desky výbrovky, nebo si to osaháš. Pak se to zhodíme, tyhle to je desítka, jo, to můžeš. Jo, to posíláš tady. Se mi právě hodí ty ona. Tak. Nastupujeme na mrtvý tah, to ti jde. Tohle je fakt takový stupidní jako pohyb. Ty mrtvý tahy, dřepy, to je taky složitější, je tam hodně věcí. A tady prostě nechytneš činku, rovný záda a jenom prostě jako vysluješ. To je fakt jako úplně... I pro nejvíc negramotní lidi. Zkusí si jenom pětky. Já vím, že to není ideální pro tebe na to procítění, ale jenom ať si to zkusíš ty ruce, jaký to bude. Přítah předklonu. Myslím, že se tam vejdeš úplně v pohodě. Tak, mámo, zkus. Takže dneska tu natáčíme první oficiální trénink našeho gymu. Souběžně náš nový merch. Focus on your mission. Tady to vidíte. Píčka, mikiny, všechno to bude u mě na webu. A máma teďka poprvé zkouší přítahy v předklonu. Tak, mámo. To je ono. Dávej tomu. Paráda. Yes. Šlo to, ne? Jako sundáme to, jenom jsem chtěl, ať si to zkoušíš. Tak, můžeš to sundat, nebo víš co? Sundej to.